Viktor Farkas, Tajné Spolky a Spiknutí. Zánik světa je v současné době snad již dohledu. Bezprostřední budoucnost ukáže, zda skutečně existují dlouhodobé plány na selektivní vystěhování obyvatelstva ze zanikající země případně jestli nastane světovláda pozemských elit, které si vytvoří během globální občanské války a po ní. Důkazů o tom, že na tomto světě není všechno v pořádku, je mnoho. Falšování dějin, machinace směřující k přestavbě společnosti, zřejmě naplánované hospodářské krize a světové války, záměrně nastažená pas globalizace, Uměle vyvolávané katastrofy a epidemie, programy na redukci obyvatelstva to všechno jsou skutečnosti, o nich se více mlčí, než hovoří. Část druhá. Poslední dějství Nového světového řádu. Peníze vládnou světu. Spiknutí bankéřů. Mezinárodní měnový systém je garantem stability ve světě, základním pilířem blahobytu a kvetoucích trhů. Tohle si myslí průměrný občan, snažící se v potu tváře zvýšit stav svého konta. Jen pokud začne být pohyb peněz neobvykle rychlý a nápadný, když je v příliš velkém rozporu s očekáváním běžného občana, nebo se stane něco dramatického, veřejnost na krátký čas spozorní. Jako příklad můžeme uvést podivnou smrt Roberta Calviho, šéfa vatikánské banky Banco Ambrosiano, zapletené do velkého skandálu. Calvi ho našli oběšeného a s cihlami v kapsách pod londýnským mostem Blackfairs. Vzdor podobným turbulencím ve světě velkých peněz vládne obecná důvěra k nejvyšším dozorcům nad světovou měnou. Sice se usídlili na současném Olympu, ale zaslouží si úctu, protože zajišťují funkčnost státních kontrolních a ochranných mechanismů, Tohle si průměrný občan nedá vyvrátit. Nepochybně tomu tak u většiny národních bank a podobných institucí skutečně je. Ale právě hlavní měna západního světa, americký dolar, vyvolává podle mínění některých lidí údiv. Pokud se usilovně snažíme přijít věci na kloub, a to někteří skutečně činí, vyjde na povrch leco z podivuhodného. Neodbytní zvědavci například tvrdí, že americký zákon o bankách a měnách, takzvaný Federal Reserve Act, nevznikl vzdor obecnému předpokladu v síních kongresu, ale v prosinci roku 1910 na ostrově Jekyll ve státě Georgia, respektive v loveckém klubu na tomto ostrovku patřícímu vlivným bankéřům. Mocná soukromá banka. Naše malá země dnes představuje veřejný park. Ovšem o této historicky významné události se tu přesto nedozvíme. Možná, že toho či onoho napadne, jak a především proč zde byl připraven a 24. prosince 1913 pouze třemi senátory schválen Federal Reserve Act. Většina senátorů, kteří byli proti, právě odjela na vánoční dovolenou. Tak bylo zase to sémě ke vzniku nepředstavitelného mocenského nástroje – výboru pro kontrolu federálního rezervního systému, takzvaného Federal Reserve Board, tedy Federální rezervní rada, a to téměř bez povšimnutí americké veřejnosti. Řízení tohoto orgánu se ujalo několik jednotlivců a v jejich rukou zřejmě zůstalo. Federální rezervní banka představuje fascinující konstrukci. Je to de facto emisní banka s monopolem na vydávání peněz a regulaci úvěrů, která však má čistě soukromou povahu. Nepodléhá kontrole a dozoru kongresu. I když by to článek 1 odstavec 8 paragraf 5 americké ústavy vlastně vyžadoval. Jakou moc má výbor Federální rezervní rady, lze jen tušit. Banka například půjčila v předvečer druhé světové války 35 miliard dolarů spojencům. Neuvěřitelná suma, která nebyla nikdy splacena. Úroky se ovšem vrátily, a to bankéřům, vybrané elitě, která, jak se zdá, ve světové politice řídí i jiné dění. Finanční kartely vždy ochotně podávali pomocnou ruku přátelům lidstva, například Stalinovi, nebo potentátům třetího světa a přispěli obrovskými sumami i mu a Hitlerovi. A to dokonce, i když už byly spojené státy s těmito diktátory delší dobu ve válečném stavu. Zda v pozadí současných krizí probíhají podobné machinace, to se asi tak snadno nedozvíme. Dokonce i celkem nepodezíraví čtenáři denního tisku občas vyslovují v tomto smyslu obavy. Ti méně důvěřiví hovoří konkrétněji. Podivná dolarová bankovka. Spojené státy a milé peníze. Dva pojmy, které někteří sotva dokážou oddělit. I když jsou spojené státy americké považovány za kolébku materialismu, ku podivu se zdá, že dali do oběhu bankovku s ezoterickými symboly. Hovořím o jednodolarovce, jejíž obrázek je nutné si pozorně prohlédnout. Na její zadní straně dal prezident Franklin Delano Roosevelt, ať už z jakéhokoliv důvodu, podle mínění autora Griffina, Eustaseho Mullinse a Ronalda Boeinga, v roce 1933 zobrazit přímo 13 okultních symbolů vlády. Zmínění spisovatele je interpretují takto: Latinský výrok novus ordo seclorum je pravý New Deal, tedy nový řád. Pyramida se vševidoucím okem poznání je zednářské poznávací znamení pohled a římský letopočet, psáno římskými číslicemi 1776 u úpatí pyramidy, je rokem založení, respektive restaurace řádu iluminátů Adamem Weishauptem a radostná zvěst, Anuit coeptis, tedy naše podnikání je korunováno úspěchem, se vysvětluje samo. V této souvislosti si mnozí kladou otázku: O jaké podnikání vlastně jde? Vymývání mozku, zmanipulovaní lidé. Mělo by se vědět, že svět, který bude existovat za 15 let, je dnes ve výzkumných laboratořích již připraven. Dr. Wayne Evans, ředitel laboratoře americké armády pro výzkum zátěže lidského organismu z roku 1961. Někdo si přeje chaos ve společnosti? Celý svět dnes není jeviště, jak ho nazval Shakespeare v komedii Jak se vám líbí na přelomu 16. století, ale chudobinec, jatka a blázinec v čele s národem, který ho řídí a udává krok. Spojenými státy. V jediné supervelmoci, jež zde zůstala po rozpadu východního bloku, se dá dobře pozorovat osudový vývoj, který podle řady prognostiků lze očekávat. A jehož je třeba se bát i v Evropě. Z těchto skeptiků se mnozí ptají: Zda bylo nevyhnutelné, aby na konci pokrokového 20. století představovala vražda v Americe druhou nejčastější příčinu smrti na pracovišti. Nad vraždami sice stále ještě vedou nehody, ale násilná smrt je již téměř dohání. Jedná se především o zběsilé vraždění v náhlém pomatení smyslů. Tento vývoj podnítil podle oznámení v tisku v roce 1996 americké ministerstvo práce k vydání směrnic, jak mají zaměstnavatelé chránit zaměstnance. Detektory kovu, knoflíky spouštějící poplach, dutými zrcadly, světelnými prostorami a volně přístupnými únikovými cestami. Rodinné vazby takzvaného měšťanského středního stavu začínají podle médií nezadržitelně nahrazovat svazky z gengy, u nich stále více dětí hledá ochranu, zázemí, teplo a lásku. A tyto gengy spolu vedou válku. Součet všech současných hrůz způsobuje v kolébce demokracie a osobní svobody u nejnižších vrstev obyvatelstva frustraci a zasmušilost. Miliony Američanů, kteří se velice intenzivně podílejí na novém zázraku v podobě vzrůstajícího počtu pracovních příležitostí tím, že vykonávají či musí vykonávat hned tři zaměstnání najednou, si sotva najdou čas na hlubší analýzy osobní i celostátní situace, ale zdá se, že přesto pochopili dost, aby jejich nedůvěra vůči vládě vzrostla. Její známky se nedají přehlédnout, i když jsou někdy dost podivné a proto je nikdo nebere příliš vážně. Jakoli neuvěřitelná se zdá být možnost tajné války proti vlastnímu obyvatelstvu, vzrůstající pocit nepojmenovaného ohrožení u člověka z ulice nelze ignorovat. K tomu v neposlední řadě přispívá i nepříjemná odhalení tajných programů na změny ve společnosti, pokusy na lidech, obchody s drogami řízené vládními místy, ba i tzv. snahy o kamufláž existence UFO, za nimiž mnoho amerických občanů tuší zvláště hrozivá tajemství. Čím více se fakta popírají či ignorují, tím více emocí probouzejí. To je dobře známá pravda, která při rostoucí fragmentaci společnosti zcela platí i pro zemi daňových podvodníků, individualistů a ozbrojených občanů. Reakce jsou ve skutečnosti stále prudší. Sekty jako Davidiáni se opevňují, separatisté usilují o autonomii a totální extremisté pořádají krvavé lázně. Film Manažeři války, Second Civil War, lze také přeložit jako druhá občanská válka, v němž se jeden americký stát brání přijímat další upechlíky, což vede k druhé občanské válce, nemusí být ani příliš vzdálen realitě. Jen si vzpomeňte na ocelovou zeď, která má jednoho nepříliš vzdáleného dne dokonale oddělit Ameriku od Mexika. To představuje vedle nesčetných dalších indicí pro řadu občanů neklamné znamení, že za takzvanou změnou hodnot, pocitovanou často jako jejich ztráta, by se mohl skrývat dlouhodobý plán na přestavbu společnosti. Programy na ovládání vědomí MK, Mint Control, lidské krysy v labirintu CIA. Již delší čas se lze setkat s názorem, že před druhou světovou válkou během ní a po jejím skončení probíhaly tajné projekty na kontrolu vědomí. Mnozí se dokonce obávají, že se s nimi stále ještě neskončilo. U těchto programů se prý používalo vše, co mohla věda nabídnout. Od drog přes zasazování implantátů do mozku až k telepatickému dálkovému ovládání. Jedním z cílů temných praktik prý byla daleko sáhlá přeměna společnosti přes konzumaci drog spojenou se změnou hodnot. Za prováděcí orgán bývá označována CIA. Program na změnu vědomí měly žertovná jména jako Artičoky či MK Ultra kdy út je odvozeno od sabotážního programu probíhajícího za druhé světové války za německými liniemi. Dále se lze setkat s názvy MK Delta, Bluebird, tedy modrý pták, nebo štěbetání a jiné. Začátkem 50. let měly být všechny projekty na kontrolu vědomí probíhající v americké armádě, námořnictvu, letectvu a FBI podřízeny centrálně CIA. Autor William Engdahl hovoří o podobných aktivitách dokonce již ve 30. letech. V každém případě prý v roce 1953 tehdejší šéf CIA Alan Dulles, brate amerického ministra zahraničí Johna Forstra Dallese, objednal na začátek projektu u firmy Sandos ve Švýcarsku 100 milionů dávek LSD. Takové obrovské množství nedokázal zajistit dokonce ani tento farmaceutický gigant, takže bylo třeba dokoupit LSD v USA. Kdo se domnívá, že podobné pochybné aktivity nelze utajit již vzhledem k obrovským prostředkům, které vyžadují, ať se seznámí s pojmem černého rozpočtu na financování projektů jimž prezident nebo ředitel CIA nechce obtěžovat veřejnost ani kongres. Z této pokladničky byly financovány obrovské podniky od projektu Manhattan až ke konstrukci atomové bomby přes systém Milstar, program hvězdných válek SDI, vývoj bombardéru Stealth B-2, až k legendami opředenému hypersonickému průzkumnému letounu Aurora. Což přirozeně nemá znamenat, že by pouhá existence černých rozpočtů automaticky verifikovala každou divokou spekulaci. Od konce 50. let prý američtí a angličtí sociologové a psychologové už neprováděli své pokusy na krysách či morčatech, ale na znuděných studentech, a to často s jejich souhlasem. Tyto hromadné experimenty vyvolaly v 60. letech hnutí Hippies, za jehož pokračování lze považovat New Age, nadšeně očekávající změny epochy s nástupem období Vodnáře a podobně. Programy údajně probíhaly ve spolupráci s Národním ústavem duševního zdraví NIMH v Becedě ve státě Maryland. S legendárním sídelním hradem Drog Harvardskou univerzitou u Cambridge ve státě Massachusetts a klinikou Hyde Ashbury Clinics v San Francisco čtvrti stejného jména v Kalifornii. Tím snad byl dán začátek mnohého z toho, co nás dnes obklopuje a čemu se divíme. Také vězňové zřejmě dostávali drogy a zároveň byli vyzýváni, aby je dodávali i spoluvězňům. Takto ošetření vězni pak byly v stále větších počtech propouštěni a v rámci dílčího projektu kontakt seznamování s harvatskými studenty. K tomu sloužily tzv. systémy na zpřátelení Buddy Systems, po hromadných experimentech počátkem 50. let vlastně další stupeň pokusů na lidech začátkem 50. let. Žurnalisté, jako například nositel Pulitzerovy ceny za rešerše o tajných aktivitách Tim Weiner, či publikace typu Hot Money and Politics of Debt, tedy horké peníze a politika dluhu, tvrdí, že CIA přímo či nepřímo financovala asi polovinu LSD, která se v 60. letech prodala a skonzumovala na amerických univerzitách a ze zisků pak prováděla tajné operace. Lavina prostředků na rozšíření vědomí se dala do pohybu a valí se, jak si mnozí stěžují, dál. Od masových typů LSD v době kulturní revolty 60. let až po večírky s ohňostrojem v letech 90. při níž se hromadně konzumují drogy. Veřejnost kritizuje bezmocnost úřadů, které tento stav věcí berou zcela apaticky na vědomí, aniž by se proti němu snažili bojovat. Oficiálně probíhal program MK Ultra od roku 1953 do roku 1964, do konce roku 1973 však pokračoval dál pod názvem MK Search. Od té doby museli úřady pod tlakem zákona o svobodném přístupu k informacím alespoň částečně odtajnit podklady o programech na změnu vědomí, jež jim veřejnost vyčítá. Je to pouze částečné vítězství, protože u nemála dokumentů je řadami z důvodu státní bezpečnosti začerněna, podobně jako v případě opatření na utajení existence UFO, takzvaný cover-up. O nich ještě bude řeč. Kromě toho, občas nešťastnou náhodou vyhořel některý z archívů ještě předtím, než mohl vydat svůj obsah. Prostě smůla. Přitom nesmíme zapomenout na nařízení tehdejšího ředitele CIA Richarda Helmse, aby byla většina dokumentů MK Ultra zlikvidována kvůli přílišné záplavě papíru. Byla to v podstatě ilegální akce, jak poznamenává autor John Marks. Zkrátka a dobře získala veřejnost přístup jen ke zlomku původního materiálu, v němž navíc chybělo jádro věci, protože prošel patřičnou cenzurou. Existuje vládní dokument z roku 1975, který požaduje, aby byl program MK Ultra uchován v přísné tajnosti, protože ho lze kvalifikovat jako protizákonný. Když informace pouze o několika málo podivných praktikách vyvolaly prudké reakce veřejnosti, zakázal kongres v roce 1977 veškerý další výzkum a všechny experimenty se změnou vědomí. Později bývalý agent CIA Viktor Marchetti a tehdejší zástupce šéfa CIA Helm zjistili, že programy byly po vydání zákazu pouze lépe utajovány. Krátce před svou smrtí svěřil veterán CIA Mills Copeland jednomu žurnalistovi v interview, jehož se účastnil také autor John Marks že sekvenční výbory kongresu, které se touto věcí zabývaly, vypátraly pouze náznaky toho, co se opravdu dělo. V skutečnosti zůstává, že za zdmi kliniky High Ashbury Clinics, financované státními místy, rokovými zpěváky a jinými zástupci kulturní revolty, vzniklo první ghetto drogově závislé bílé mládeže ve Spojených státech. Navíc tam údajně byli kondiciováni jako laboratorní krysy také vrah Charles Manson a jeho dívky, aby po svém propuštění mohli světu ukázat, jak dobře fungují. Zatím vším stojí samozřejmě také konkrétní osoby. Od Aldu se Huxleyho k mensnově rodině. Svět je šachovnice. Hráč na druhé straně zůstává neviditelný. Thomas Henry Huxley, dědeček Alduse Huxleyho, Collected Essays. Britského spisovatele Alduse Huxleyho jen málo kdo spojuje s rozmáhající se vládou drog, rozletem rodiny, urbanistickým chaosem, slamy, Géty ve velkoměstech, jež nabývají den ode dne monstróznějších rozměrů, s každodenními sériemi vražd a se stále větší surovostí lidské společnosti. Činí to však američanka Carol Greenová. Novinářka a učitelka s teologickým zázemím se ve svém bestselleru případ Charlesa Mansona vraha ze skumavky – pokouší objasnit tyto souvislosti. Aldous Huxley se přestěhoval v roce 1937 do Spojených států, kde kromě jiného vyučoval na Kalifornské univerzitě v Santa Barbaře a v roce 1961 i jako profesor na volné noze na Kalifornské univerzitě v Berkeley. V roce 1959 Měl na sympóziu Lékařské fakulty Univerzity Kalifornie projev nazvaný Poslední revoluce. Huxley mimo jiné řekl: Zdá se mi naprosto dobře možné, že v budoucnosti bude vyrobena euforická droga, přidávaná například do každé plechovky Coca-Coly. Tím by se získal, jak jsem popsal již před 25 lety v zániku civilizace, a ne v překrásném novém světě neuvěřitelně účinný nástroj masové kontroly. Teror je nákladná, hloupá a neúčinná metoda. Již v příští či přes příští generaci se prosadí farmakologická metoda, která donutí lidi milovat své dráby. To by byl druh bezbolestného koncentračního tábora pro celé společnosti. Připadá mi to jako definitivní revoluce. Přednáška vyvolala obrovský ohlas. Úspěšné pokračování představovalo sympózium na téma kontrola vědomí, pořádané ve dnech 28. až 31. ledna 1961 Univerzitou Kalifornie v San Francisku. Akci sponzorovala vedle hlasu Ameriky oficiální stanice amerického úřadu pro informace i nadace Sharing. Účastnili se i členové Národního ústavu pro duševní zdraví NIMH z Marylandské Bethesdy, diskrétní organizace, kterou většina lidí nezná, pokud náhodou neviděli animovaný příběh tehdejšího kreslíře Disneyho filmu Donalda Buta, Mrs. Brisby a tajemství NIMH. Obdovělá polní myš Mrs. Brisby tu hledá radu u inteligentních laboratorních krys, které utekly z temného výzkumného ústavu. Samozřejmě, že Aldous Huxley patřil na sympóziu k hlavním řečníkům že Huxley nebyl pouze jedním z mnohých, dosvědčují doplníky vydavatele přednášek. Byl to pan Huxley, kdo jako první konstatoval, že je na čase uspořádat interdisciplinární sympózium na téma kontrola vědomí. Neméně výmluvná je i dodatečná poznámka, že se velké části úvah Aldusa Huxleyho i jiných přednášejících ztratily, a proto nemohly být zveřejněny. Okolnost, že na téže univerzitě prováděl jistý doktor David Smith a jeho tým pokusy na krysách zaměřené na problém přelídnění a používal přitom chemické látky na rozšíření vědomí, není údajně podle důkazního řízení, které bylo v této souvislosti vedeno, žádná náhoda, stejně jako to, že právě z této fakulty se začala šířit ona neblahá kulturní revolta, respektive antikultura. Z osudového roku 1961 pochází řada dalších výroků Alduse Huxleyho, kdy tento autor nabádá k návratu ke starému dionizovskému obrazu světa a náboženství. Tohoto postoje si lze všimnout v celém jeho díle, například v eseji s jednoznačným názvem Dělej, co chceš z roku 1929. Huxleyho knihy si našly miliony čtenářů. Většině z nich přitom asi není jasné, že líčení drogové společnosti bez rodinných svazků s komunami místo jedné matky v jeho románech Zánik civilizace a Překrásný nový svět a překrásný nový svět znovu navštíven? Či ostrov je míněno pozitivně? Romány, novely a ese Elduse Leonarda Huxleyho, kterého Carol Greenová kousavě nazývá panem drogou, jsou známé na celém světě. Méně už se ví, která základní stanoviska se důsledně prolínají celým jeho dílem, a ještě méně známo, jak bizarně odešel z tohoto světa. Když v roce 1963 umíral na rakovinu, poprosil svou druhou ženu Lauru Aršasovou na smrtelném loži o poslední trip. Pak vklouzl v naprostém souladu se svou životní filozofií do onoho světa. Celé jeho dílo odráží model společnosti, v níž má malá vládnoucí vrstva právo neomezeně se vyžívat, zatímco zbytek živoří více méně jako masa bez vlastní vůle v chaosu. Stěžejním bodem této koncepce, jejímž nadšeným zastáncem Huxley byl, je nejen nekontrolovaný konzum drog, který dnes dosáhl již takových rozměrů, že se v některých státech vydává na lékařské potvrzení, heroin a hašiš se prodává v hašišových kavárnách. Do Huxleyho vizí se mísí také pornografie, sexuální promiskuita mladistvích a podobná antidepresiva, tak jak to dnes dobře známe. Ve svých románech Huxley propagoval často citovanou volnou lásku která byla v komunách hippies, i když ne bez problémů, zcela běžná. Jak z toho lze snadno odvodit, zatlačila volná láska běžnou měšťanskou rodinu, protože sex přestal být výrazem osobní náklonosti a vzájemné zodpovědnosti, ale stal se čistě tělesnou funkcí jako jídlo a pití. Porodnost se také snížila. Vždyť se to konečně dělalo hlavně pro potěšení a ne kvůli rození dětí, které je extrémně nepřátelské rozkoši. Sex pro sex by se stal nejsilnější pákou ke změně hodnot. K tolik vychvalované změně paradigmat počínaje deseti tisíci těch, kteří se v sedmdesátých letech vydali hledat sami sebe, ačkoliv to, že se našli, se mnohým z nich nevyplatilo, až k dorostu New Age našich dnů. Podle Carol Greenové představuje Aldous Huxley jeden z katalyzátorů pro rozhodnutí amerických vládních míst začít provádět podezřelé neurofarmakologické experimenty na vlastních občanech bez jejich vědomí a souhlasu. Smyslem a účelem toho všeho se podle Greenové a jiných autorů zdá být snaha o znevážení racionálního myšlení. Namísto pokusů měly přijít pravé pocity z břicha, následkem čehož člověk zahltí vlastní pudy. K té nové extázi malého občana mohou přispět a také podstatně přispívají drogy. Kdo by ještě toužil létat na Měsíc nebo kamkoliv jinam ve slunečním systému, když joint ho tam dostane také? Alespoň v mozku. Ti, kteří usilovali o změnu společnosti, s velkou pravděpodobností jasně rozpoznali, že produktivita a víra v pokrok představují podstatnou brzdu pro každý model elitní společnosti a proto je třeba je utlumit. Tak se alespoň argumentuje. Ekonomicky motivovanému optimismu do budoucnosti s jeho nebezpečnou schopností řešit problémy se dalo čelit jen představami s dlouhodobým rozkladným účinkem. Touha po seberealizaci sexem a drogami spolu s frontálním útokem na represivní establishment se zdáli být tím správným prostředkem. Mystický irracionalismus měl zatlačit vědecko-technický pokrok. Snaží si se o vyřešení téměř neřešitelného úkolu zvládnutí globálních problémů. Že tento vývoj přinese fenomény jako sektářství a generální destabilizaci západní Evropy, pokud ne celého světa, si lze snadno představit. Mnozí ho předvídají a zároveň si takový vývoj přejí. zajisté nevšední rodina. Pozornost si zaslouží i rodina Huxleyů. Nejenže že z ní zešli literáti a vědci, ale zároveň měla v Anglii velkou moc. Dědeček Alduse Huxleyho Thomas Henry Huxley, jehož podivný výrok citujeme na začátku kapitoly, byl tak vášnivým darvinistou, že si tím ve své době vysloužil přízvisko Darwinův bulldog. Navíc byl zakládajícím členem kulatého stolu skupiny Round Table Group jeho afrického surovinového magnáta Cecila Rodése. Tato společnost není, jak se zdá, ani dnes bez vlivu. Založila Královský institut mezinárodních věcí RIIA, Radu pro zahraniční vztahy CFR, oblíbený objekt všech fanoušků spiknutí a jiné instituce tzv. angloamerického establishmentu, které mají vytvořit ono nové informační impérium, o němž se veřejně zmínil prezident Bush v souvislosti s novým světovým řádem. Ti, kteří se takového impéria bojí, jedním dechem vyslovují domněnku, že tento světový řád asi má vypadat jinak než to, co si obvykle pod pojmem řád představujeme. Mnozí v této souvislosti hovoří o již několik desetiletí vědomně pěstované drogové společnosti. Tím by se mohl kruh uzavřít. Stěžejním bodem a parádním příkladem efektivity zmíněného programu je podle Carol Greenové rodina Charlesa Mansona, propuštěného z vězení v roce 1967. On a jeho děvčata bydleli v klinice Hyde Ashbury Clinics. Ta je financovaná státními institucemi, mimo jiné i již zmíněným Národním ústavem duševního zdraví NIMH. V jejich zdech vzniklo první geto drogově závislých mladých bělochů ve Spojených státech, které bylo podle Carol Greenové naplánované a pečlivě sledované. Podle názoru Greenové tam z Mansnovy rodiny vyrobili to, čím pak byla, aby ji pak nakonec propustili a ukázali světu, co dokáže. Tedy jakési hroty oštěpu pro zřízení nového druhu společnosti. Jak věří někteří radikální rešeršéři. Drogová společnost Od roku 1965 vznikaly po celém světě, v každém větším městě Spojených států, centra hippies a společně bydlící skupiny lidí. Média hovořila oslavně o revoluci mládeže, o vítězství nesobecké lásky. A o osvobozující spontánosti. To jsou rámcové podmínky drogové kultury a kulturní revolty. Bohužel nepřinesly jen rozhodné ne, represy a agresy, ale také obchod s drogami, násilí, válku gangů, kriminalitu, prostituci a vraždy. Víte, kolik nemocných drogou bylo v roce 1945 ve Spojených státech, které již tehdy měly přes 200 milionů obyvatel? Podotýkáme, že termín nemocný drogou se používal od doby, kdy byl dokonce i výraz konzument drog pocitován jako diskriminace. Americký novinář Jonathan Vankin na to odpovídá pouhých 20 tisíc lidí. Před válkou jich bylo desetkrát více, ale do bezpečnostní sítě, kterou Spojené státy roztáhly kolem své země, aby do ní nepronikli špioni a sabotéři, se chytili i pašeráci drog. Problém pouhých 20 tisíc drogově závislých by bývala snadno vyřešila nesrovnatelně mírnější opatření než stále ještě zuřící válka proti drogám. Protože v oněch námých vzdálených dnech nekonzumovali alkohol a drogy většinou mladiství nebo dokonce děti, ale dospělí, jsou odborníci přesvědčeni, že šance pro Ameriku, alespoň bez drog, byla tehdy větší než kdy předtím. Příležitosti se nevyužilo. Někteří lidé se domnívají, že to znamenalo nejen promarněnou šanci, ale zároveň i položení základního kamene pro zcela jiný vývoj. Vývoj ke společnosti drog s velkým procentem nevoličů. S vykřičníkem nevoličů. I kdybychom nezastávali takové radikální stanovisko, statistiky jednoznačně dokládají, že ruku v ruce s rozšířením drog klesla ve Spojených státech účast občanů na volbách. Podle novinových zpráv musel Thomas Konstantin z americké protidrogové policie v roce 1997 připustit, že boj proti droze je stále méně perspektivní. Řada seriózních rešeršérů je přesvědčena, že tam, ve vlastní boží zemi, uvedli v programy na směnu společnosti do pohybu drogovou lavinu, která se už dnes valí přes stále větší část světa zachvátila nejprve západ a po rozpadu východního bloku i země na východě. Vraťme se však ještě jednou ke Karol Greenové. Podle jejího názoru jsou Prahy vnímání klíčovým Huxleyovým dílem. Je příznačné, že je Huxley napsal po tom, co poprvé užil Meskalin. Brzy se staly Biblí drogami zamořené kulturní revolty i rukovětí tajných státních projektů, které podle Greenové v souvislosti s touto antikulturou vznikly. Za jednu z hlavních pevností pro výzkum drog je pokládána slavná Harvardova univerzita v Cambridge ve státě Massachusetts, kde pokračuje tradice americké společnosti pro psychický výzkum. Tato organizace, která má zastoupení i v Anglii, se snažila mimo jiné zajistit, jak lze pomocí hypnózy a transu ovládat lidskou vůli. V Harvardu se roku 1960 rozběhl program psychedelického výzkumu. Podněty k němu poskytl Aldous Huxley, který tam určitou dobu hostoval jako profesor. Že by tohle všechno způsobil jeden muž? Přirozeně ne, Aldous Huxley není podle názoru teoretiků spiknutí jediným iniciátorem, ale spíše uzlovým bodem vývoje, jehož základní kameny položila dlouho předtím tzv. tajná vedlejší vláda USA. Podle dosti rozšířeného názoru měly všechny tyto aktivity vést k vytvoření vykořeněné společnosti jedinců bez jakékoliv orientace. Jejíž jednání se dá snadno předvídat, protože je diktováno jedinou vlastností egoismem. Silný tabák, že? Jako základní se přitom jeví otázka, zda něco takového bylo a je vůbec možné. Pokud jde o individuální rovinu, odpověď je zcela jasná: ano. Ženy v domácnosti. Co by agenti? Manipulace s mozky není tak nová, jak se mnozí domnívají. Hypnotické metody pro podvědomé uspůsobování myšlení lidí, kteří si to v běžném životě vůbec neuvědomují, mají dlouhou tradici. Důležitou roli tu hrají také chemické látky, vymývání mozků a v poslední době i technické nástroje. Podle dostupných zpráv, Zkoumal jistý doktor Ivan Cameron například techniky vymazání vzpomínek a zasazení umělých osobností do nic netušících jedinců. Projekt financovala CIA. Když se to díky zákonu o svobodě informací rozkřiklo, přinutila pobouřená veřejnost doktora Camerona, aby s hanbou své činnosti zanechal. Všechny tyto metody jsou v podstatě známy už dlouho. Ve druhé polovině našeho století začaly být zdokonalovány. Během studené války mohli díky nim existovat tzv. spící agenti. Ti ve skutečnosti spí tak dlouho, než dostanou rozkaz akci, protože totiž vůbec nevědí, jaký příkaz jim byl implantován. Jako prodavači, manažeři nebo ženy v domácnosti žijí zcela nenápadně. Až do dne, kdy například zvednou telefon a uslyší heslo, které je v pravém slova smyslu aktivuje. Někteří lidé se domnívají, že takzvané načasované lidské bomby nebyly zneškodněny ani po skončení studené války, a to na obou stranách. Podle některých novinářů je dnes CIA schopna hypnotizovat osoby vysílačkou a cíleně vymazávat část jejich paměti. Tato metoda, již by se u tzv. únosů ufony dali docílit efektu chybějícího času, se nazývá radiové hypnotické intracelebrální, takzvané vnitromozkové elektronické rozpouštění paměti. U takových orvelovských metod hrají samozřejmě podstatnou roli také implantáty. Ani implantáty nejsou tak nové. Již v roce 1932 vyvinul doktor Walter Hess techniku implantace elektrod pro stimulaci určitých oblastí mozku a před více než čtvrtstoletím vyvinuli věci z oddělení pro vývoj bioelektronických končetin z nemocnice West Hendon Clinics nedaleko Londýna. Implantovatelné elektrody, přesněji řečeno jakési vysílačky, které jsou díky rezonančnímu proudovému obvodu nezávislé na jakémkoliv přísunu energie. Tito fascinující drobečci se jmenují Mgor. Dokážou přijímat zvenčí signály, které v lidském těle vyvolávají reakce, aniž by člověk, jemuž jsou implantovány, musel cokoliv dělat. Na čem všem se dnes možná ještě tajně pracuje, lze vytušit z několika známých případů. Záhadné implantáty v sobotu 18. května 1996 vyoperoval tým lékařů v jedné soukromé ordinaci v Granada Hills u Los Angeles třem osobám, dvěma ženám a jednomu muži cizí mini objekty z těla. Tým vedli dr. Roger Lear a terapeut hypnotizér Daryl Sims z Houstonu. Obě ženy měly implantáty těsně pod kůží třetí pacient, asi 35-letý muž, měl implantát v ústní dutině. Dotyčný pracoval před několika lety u jednoho subdodavatele ministerstva obrany. Když ho rozbolela stolička, doporučil mu jeho zaměstnavatel určitého zubaře a ten mu bolavý zub vytrhl. Jak pacient později řekl, Bezprostředně po extrakci se v jeho hlavě začaly ozývat dva různé hlasy. Protože ho psychologové ani ušní lékaři nedokázali jeho trápení zbavit, podrobil se pacient rentgenovému a ultrazvukovému vyšetření. Ta ukázala jakýsi objekt v levé čelisti. Výjimutí malého plochého disku o průměru asi 3 mm Vyžadovalo komplikovanější operaci než odstranění implantátů u žen. Všechny předměty byly předány k dalšímu zkoumání. Výsledky nejsou k dispozici. Skeptici pochybují, že se vůbec někdy oficiálně dozvědí, jak to s implantáty z května 1996 vlastně dopadlo. Skutečností je, že pacienti o náhodně nalezených cizích tělesech ve svém organismu neměli tušení. Zasazení implantátů muselo být provedeno tak brilantně, že nikde nezůstala ani jezvička. Aby doktor Lear mohl před operací zjistit jejich přesnou pozici, musel použít citlivé přístroje pro vystopování slabých elektromagnetických polí. Během odstraňování implantátů se ukázalo, že jsou nevysvětlitelným způsobem napojeny na nervové dráhy. Po jejich vyndání chirurgové objevili mikroskopicky malá nervová zakončení, vyčnívající z šedé membrány, již byly drobounké předměty potaženy. Zřejmě nervové průsečíky mezi objekty a nervovým systémem nedobrovolných hostitelů. Doktor Lear chtěl skalpelem membránu proříznout, ale nedokázal to. Byla neproniknutelná. Sama o sobě by taková vrstva tkáně nebyla ničím mimořádným. Cizí objekty v těle se opravdu po delší době potáhnou hustvou vrstvou tkáňových vláken, lze ji však normálně snadno seškrábnout. V tomto případě to nešlo. Doktor Lear se divil i šedé barvě. Obvykle je tkáň zanícená a jinak zbarvená. Vysušením se membrána stala křehčí a nakonec se jí přece jen podařilo se škrábnout. Když ji dostal do ruky patolog, zjistil, že jde o organickou sloučeninu z krve, keratínu, tedy rohoviny, a jiných látek. Dále potvrdil, že tkáň opravdu nebyla zanícená. Tomu se Lír podle vlastních slov od začátku divil. K zánětu obvykle dochází v důsledku imunitní reakce organismu na cizí těleso, přesně řečeno na základě aktivity leukocitů, to jest bílých krvinek. Jako bezpečnostní vojsko organismu se starají, aby bylo vyvezeno na smetiště všechno, co do něho nepatří pokud jde o objekt, který lze rozpustit a transportovat po částech ven, stane se přesně to. Pokud je předmět příliš robustní, tisíce buněk se spojí, změní formu a vytvoří kolem vetřelce obal, který ho od organismu izoluje. Přitom nevyhnutelně vznikne zánět. Nikoli však u implantátů. Jak se zdálo, byl obal vytvořen z látek organismu vlastních, a to ještě před zasazením implantátů do těla. Doktor Lear rozhodně zdůraznil, že něco takového medicína oficiálně nedokáže. Zdají jsou tajné machinace tohoto druhu, jimž se věnují i v knize zázračné skutečnosti a kdo ovládá svět, částí plánu na celosvětovou změnu vědomí, nebo představují pouze samostatný program, v tom nejsou rešeršeři za jedno. Skoro všichni však zastávají názor, že v zákulisí světového dění probíhá takových podivných projektů více. Někteří se dokonce odvažují odpovědět na otázku, proč se to všechno děje. Plánuje se pro nás hrůzná budoucnost? Reálná alternativa 3 Lidská povaha je do té míry nenapravitelně hanebná, že jí připadají i ty nejbezohlednější metody oprávněné, pokud je cíl mimořádně významný. Nikolo Machiavelli, 1469 až 1527 Útěk do vesmíru Šušká se, že bezcitní hráči, kteří jsou u moci, vymysleli tajný projekt nazvaný Alternativa 3. Již se s ním snad dokonce začalo, aby malá část lidstva, odsouzeného k záhubě, dostala šanci přežít svůj vlastní tanec smrti. Vzhledem ke stavu naší planety to zní skoro nadějně. Stále více střízlivých odborníků totiž dnes zastává testní názor, že homo sapiens už nemá vůbec žádnou šanci. Již delší čas se v literatuře a světovém spiknutí objevují i další strašidla, alternativa 1 a 2, které jsem analyzoval v knize Kdo ovládá svět. Přitom jsem došel k zajímavým výsledkům které však zde nemohu podrobně rozebírat. Alternativa 3 je a zůstává absolutní trumfovou kartou ve spikleneckém pokru. A to z řady důvodů, které se dotýkají nás všech. Alternativa 3 má umožnit elitě schopné přežití útěk ze zanikající země a usídlení jinde. V daném případě na Marsu a měsíci, eventuálně ve vesmírných koloniích a to ve společnosti pánů a otroků. Otroci přitom mají být unášeni ve skupinách tzv. batch consignments neboli hromadných zásilkách. Dokud nebude etablována nová civilizace, mají přicházet pouze jako otroci na práci na určitou dobu. Svými tými mozky a umělými vzpomínkami pak budou odváženi zpět. Navíc bude najímán potřebný vědecký personál, povinně zachovávající mlčení, který zmizí ze země a zanechá krycí případně vůbec žádné adresy. Jde vlastně o odliv mozků. Než se země definitivně stane pouze peklem do rezervy, o jehož vybudování lidstvo tak horlivě usiluje, odejdou ti to samozvaní vyvolení do nového ráje jehož chod bude zajišťovat vyspělá technika a včely dělnice bez vlastní vůle. V této souvislosti se musíme zeptat, jak se o takovém tajném projektu vlastně dovídáme a mohlo by na něm něco být? Pokračování příště